Thank you.
koncertom písně Bravec Donovanoc. A já jsem si myslel, že jsem se ho zbavil před koncertom ještě. A jak jsem začal hrát, tak polke pesničky ma začal nehlubně úplně kůsat. Hral jsem akorát pesničku Pokojná hladina. Zkusil jsem dál co dál. A dobře, to dopadlo. Nakonec ma nezjedol.